20. června 2023 pořádal sportovní klub Kuřimské hádeny 80. výročí od založení klubu a k této příležitosti uspořádal i Handelsfest. Při této příležitosti uspořádal nejen kulturní program, ale hrála si v rámci něho i mezinárodní hádena ve všech věkových úrovních. Na celou akci, a to jak na sportovní, tak i společenskou, byl v rámci oslav vstup zdarma. Kuřimský handbal před městskou sportovní halou v rámci tohoto sportovně rekreačně hudebního festivalu zajistil, že v rámci oslav bylo nejen ve sportovní hale, ale i před ní velmi živo. Od pravého poledne se v hale hrály mezinárodní utkání od mladších žákyň a žáků přes dorost až po dospělé s partnerským slovenským klubem HC Stupava. Natočili jsme několik utkání, a to mladších a starších žáků, pro toto vysílání. Příště uvedeme další. V televizi budou trochu zkráceny, respektive mladší žáky rozdělíme v poločase do dvou po sobě následujících vysílaných hodin, neboť jejich délka je do jedné hodiny, je příliš dlouhá a celé se tam nevejdou. Utkání trvala totiž 2x20 minut. Na YouTube, na našich webových stránkách tv.kotva.ka, na internetu budou k dispozici celé. Před halou však souběžně s házenou v hale probíhal venkovní program Handelsfestu. Odpoledne zabrali parkoviště dětí. Parkoviště nás zaujalo také, neboť leží mezi nádhernými květinami na okolních rabátkách, které se od loňska pěkně rozrostly. A až budou květiny rozrostlé i na Legionářské ulici ve městě, kde výsadba proběhla na podzim a brzo letos z jara, tak to bude nádhera. Večer potom před halou byl vyhrazen hudbě, ale tomu se budeme věnovat někdy příště. Nyní vám uvedeme sestří dvou utkání, nejprve mladších žáků a po nich starších žákyň, ale utkání se hrají i proto, aby si hráči nebo hráčky od lepších soupeřů co dobrého odkoukali. Utkání však neměla turnajový charakter, spíše, aby si soupeři stejné věkové kategorie s někým druhým na mezinárodní úrovni vyměnili nebo odkoukali jejich poznatky. A my tedy předpokládáme, že i vy, kteří to budete sledovat, byste to tak měli brát. Come on.
Thank you.
Stanovisko Pavla Kuřimský křiči. A je dokonce pasivita signalizována, že pasivní hra. Tak, výborně,
poslední pět vteřin.